Manuel Neuer v podstatě 80 minut byl bez zákroku a pak předvede tohleto. To je jako buchová. Světový golman. Ve velkým mužstvu musíte mít golmana, který předvede jeden zákrok. A to je rozhodující pro to mužstvo, protože většinou na vás za stolik střel nejde a na ty lepší mužstva musí prostě ten brankář chytit. A to je pak světový golman, jak Neuer, tak Buffon nebo Courtois. Jsou si myslím, že momentálně nejlepší golmani na světě. Mimochodem po Franku Ribérym Manuel Neuer další adept na zlatý míč. Není jich moc? No, souhlasil bych s tím, já si myslím, že to dokazuje každým zápasem, předvede vždycky fantastický zákrok a prostě tomu z toho podrží. A myslím si, že by měl být jeden z těch hlavních kandidátů to vyhrát, protože dovedl vlastně Němce k mistrům světa, takže nevím, těch adeptů tam moc nevidím. Pavle, jenom prosím vás, váš zlatý míč, kde třeba teďko konkrétně je váš zlatý míč? Můj zlatý míč, to je hodně stará záležitost. To 2003. Jak jsem říkal, nerad se k tomu nějak moc vracím. Už ani nevíte, ale kde je? Ne, to vím, protože jsem požádám vlastně Juventusem, jestli bych svůj originál jako nedaroval na Juventus Stadium do muzea. A vlastně si ho každý může originál prohlídnout, jakýkoliv návštěvník našeho stadionu nebo i našeho muzea. Myslím si, že to je skvělá věc, protože šabě ležel někde doma nebo v bance. Já si myslím, že to je fajn a že lidi si ho můžou prohlídnout. A vlastně patří všem fanouškům našim, takže si myslím, že to je pěkná věc. Jenom Marku, prosím tě, vy jste věděli samozřejmě, že Pavel je v nominaci. Tušili jste, že by to mohl vyhrát v tom roce 2003? Tak samozřejmě, že... A teď pravdu, věděl jsi to? Předtím, než byly oficiálně výsledky? Že vyhraje? Změný. To jsem nevěděl, to mi nikdo neřekl. Ne? No. Samozřejmě jsme to Méďovi přáli všechno, ale já myslím, že to do toho posledního momentu věděl asi jenom sám Pavel. Kolik ho to stálo do kasy národního týmu? Byla nějaká týmová oslava? Zisk zlatého míče, to je přesně důvod, ne? My jsme slavili pořád, takže my... Co to jste byli tak dobří? Jsme tenkrát nějak vyhrávali často, takže jsme to tam asi nějak jenom zabudovali to vítězství, ale nepamatuju si, že jsme, pokud se nevím, tak jsme vlastně dostali i od Pavla každý nějaký dárek, takže... Jak říkám, to už bylo hodně dávno. To už je dávno. Já si na to nevzpomíná, ale to říkám, byste si mohl vzpomenout ještě, Pavle. Kdo vám to vlastně oznámil? Hele, máš zlatý míč. To bylo strašně... Já jsem tomu ani v prvním okamžiku nevěřil, protože jsem odjížděl z tréninkové centra Juventusu a zastavil mě takovej fousatý pán, oblečený. Myslel jsem si, že bude chtít podpis nebo něco, tak jsem prostě stáhnul okýnko a říkám si, tak už mi to dá, tu kartičku, že mu to podepíšu. A on říká, můžeš tam zastavit? A on říká, co zase bude chtít, tak jsem jako zastavil s autem a on říká, tak mi podával kartičku France Football, jakož to byl novinář, tak a říkal, vyhrál si zlatý míč. A já jsem si z první chvíle samozřejmě myslel, že mi někdo dá strandu, ale na druhou stranu pak jelikož tam stál u toho okýnka pořád a já jsem ze sebe nevydal nic, tak jsem si uvědomil, že to asi bude pravda, no. Takže v té době to bylo zvláštní situace. Vy jste byl docela pod tlakem, nesměl jste to určitou dobu někomu říct. Jako... Bylo to asi 14 dní. A kde to byl největší problém udržet? V šatně, doma, kamarádů? Já myslím, že všude. Já... To je tak na to, každý má, se zavřít asi. Že? Každý má takový tu chvíli, ten okamžik, to prostě, nebo tu chuť to říct všem těm nejbližším a kamarádům a prostě nemohl. A 14 dní to byly hodně tvrdý momenty, ale na druhou stranu, já si myslím, že to byla tak velká věc, že to bylo tak skvělý moment, že člověk si to nechal pro sebe. Marku, řeší hráči, kdo dostane zlatý míč? Samozřejmě řeší to v současné době Messi, Ronaldo, protože je obrovská rivalita. Ale řeší hráči třeba v šatně? Jako máte na to třeba každý rok nějaký jasný názor? Tak jasný názor úplně. Já si myslím, že když v tom týmu je nějaký ten hráč, co má tu možnost, tak se to samozřejmě probírá, tomu spoluhráči se to přeje, takže když jsem byl třeba v Miláně a byla tam možnost, že by to vyhrál Kaká nebo někdo, tak samozřejmě, že člověk mu to přál a to napětí trošku bylo. Kde vy se dáváte při zápase? Že mají dobrou atmosféru. Já při zápase se dávám pod prezidentem a musím říct, že to je teda hrozně náročný psychicky a vlastně i zátěžový na srdce, protože ty zápasy stojí strašně moc sil. Bylo to lepší, když člověk hrál na tom hřišti, protože mimo to je daleko horší. Už vám včera zase pomohl parádní disciplínou Andrea Pirlo. Jste tady říkal, že strašně mu pomohlo to, že teď rozhodčí samozřejmě dělají a dodržují většinou těch 9 metrů. Já si myslím, že to je fajn, že to k tomu v
fotbalu přineslo to, že se prostě ty pravidla dodržujou a ta vzdálenost je pro něj, si myslím, strašná výhoda, protože on i v tréninkách vlastně zkoušel tu vzdálenost menší, protože věděl, že ty hráči to nedržujou a přibližují se, ale teď, jak je ta lajna, tak si myslím, že to je strašná výhoda pro něj. Marku, i ty bys si troufal teď, kdyby si měl tu výhodu, co má teď aktuálně Andrea Pirlo. Ty jsi taky... Janek to měl vždycky. Já jsem si troufal, když to jakoby ten spray nebyl. To by to bylo bariha byla jedno, ne? Samozřejmě tolik gólů jsem nedal, ale jakoby nějaký gól jsem dal. A samozřejmě, když pak se kope ten test, tak je to obrovská výhoda, protože dodržovat tu linii a někdy je to metr, metr a půl, tak je to velký rozdíl. A dal jsi se s Pirlem o trest nějaký, nebo ne? Ne, jo, a když jsem byl v Miláně, tak tam těch exekutorů bylo tolik, že bylo to složitější, ale zase tím, že jsem levák, tak nějaké ty standardky jsem vlastně z druhé strany zahrával, protože spíš tam bylo hodně praváků, těch leváků moc není, takže někdy jsem si to zahrál. V nároďáku to bylo rozdané jak? Janek, všude Janek. Všude Janek. No. On měl dobrou levou nohu, ale ne, z druhé strany, tak já nevím, velký Poborák měl dobrou pravou nohu. Já si myslím, že tam bylo víc hráčů u nás. V té generaci bylo prostě výjimečných hráčů daleko víc. Tak pojďme na dotazy z Facebooku, skutečně jich je tady moc. Za všechny moc děkujeme. Nedostane se na každého. Petr Holec říká, přestože Pavle, nerad vzpomínáte, ještě jednou vás donutí vzpomenout si na rok 2004, zápas s Holandskem, vaši úžasnou ránu z 35 metrů do břevna. Co jste si v tu chvíli myslel? No, v tu chvíli jsem koukal zrovna tady na Marka Jankulovského, když jsem skončil to na břemě. To je náhod najednou. Tak jsme byli vedle sebe na tom hřišti. Jsme byli hodně blízko a tak jsem prostě nadával, že to asi nedopadne. Pak nakonec po skvělý přihrávce Karla Šmíce dával, myslím, třetí gol, takže to bylo fantastické, ale vzpomínky jsou nádherné, protože pod Karlem Birkenerem si myslím, že jsme odehráli nejlepší zápas, jaký když jsme odehráli. Já si myslím, že se všichni strašně rádi k tomu vracíme a vzpomínáme, když člověk říká, že se nemá vracet, ale krásný zápas, krásné vzpomínky. Co se po tom zápase dělo? Asi to nebylo nic špatného, protože vy jste potom ještě i v další fázi, tuším, že to bylo Dánsko, že jste porazili Dány. Ne, bylo Německo. Myslím, že to bylo Německo. Němce v tom posledním zápase Němce. Ve skupině. Takže nedělo se asi nic nepřístojného, ale přeci jenom po tomhle tom zápase přece nemůžeš jít hned spát. Tak samozřejmě, že hned spát jsme nešli, to je normální. Tím, že vlastně už jsme postoupili, tak byla trošku ta euforie. Kromě samozřejmě, na to taky rád vzpomínám, kromě média a Karla Poborského, ti už vlastně po večeři byli v pyžamu, takže nejenom, že byli 15 minut jakoby dříve na videu, ale vlastně měli hodinu před večerkou, už prostě byli v tom pyžamu klasickém, už odpočívali, takže... Oni byli ještě na vojně, oni znají termín večerní kontrole. Tak to bylo, no. Dotaz Romana Buchty. Zdravím Furia Čeka, to je asi s velkou pravděpodobností, Pavle, na vás. Znáte toho chlapíka, co každý zápas Juventusu má v hledišti vaši obří fotku? Abych se přiznal, nikdy se potom nějak nepídil, ale myslím si, že náš jeden z bodyguardů mi říká, že to je nějaký chlapík, který každý zápas přijíždí až ze Sicílie. Což je strašná dálka, abych se přiznal. A drží vždycky náš ten plakát a já jsem strašně rád, když tam před každým zápasem vlastně můžu jít je pozdravit a poděkovat jim za tu jejich přízeň, protože naši kluci to hrozně potřebují. A myslím si, že na tom novém stadionu máme skvělý fanoušky a myslím si, že nám tam i daří, takže si myslím, že je to taková fantastická atmosféra fotbalová, která by měla být a v Itálii by se to mělo rozmístit navíc stadionu a navíc měst. S tím souvisí otázka Patrika Fischera. Jaké to je mít takovouhle pozici v takhle prestižním týmu, myšleno stará dáma? A jak velký vliv máte na hráče v kádru Juventus? No, tak nevím, jaký mám vliv na hráče, ale samozřejmě jsem v každodenním kontaktu, jelikož jsem každý den na hřišti, můžu sledovat jejich přípravu, jejich tréninky. Každý den se bavím s trenérem a vím, co má, jaký má myšlenky, jak chce hrát. A probíráme to spolu, já, on a sportovní ředitel, takže ten vliv určitě trošku mám a jsem rád, že v tom fotbale můžu jakoby v tomhle smyslu pokračovat a myslím si, že i hráči na mě dají, protože ví, jaký ten typ hráče jsem byl a že jim můžu něco dát, jim můžu poradit. A jak říkám, ta pozice
se mi líbí a ta práce se mi tam, ta práce mě baví. Dotaz je teď na Marka. Zkus srovnat úroveň italské série A v době, kdy jste tam vy oba působili, a aktuálně. Tak jsme se tady bavili, ten rozdíl je obrovský. Prostě v Itálii celkově, nejenom ve fotbale, i celkově je prostě nějaká krize. A ten rozdíl obrovský, co se týče těch hráčů kvalitních, těch top hvězd, které dneska moc nejsou, takže já věřím, že se to, jak říká tady Pavel, zlepší, ale to musí začít od těch stadionů. Prostě dneska v Itálii jsou možná 2-3 stadiony, které prostě sluší jakoby na evropský formát, takže je tam udělat třeba toho spoustu a ten rozdíl obrovský. Myslíte si, že to má původ třeba ve financích? Protože to nadšení těch italských fanoušků, těch tyfosy ve všech městech je prakticky stejné, nebo i tohle to upadá? Tak já myslím, že nadšení těch fanoušků je pořád, i když já si myslím, že když si zase vezmeme pár roků zpátky, kolik se prodávalo v předprodeji těch pernamentek, tak já nevím, když jsem byl v Miláně, tak prostě 50 tisíc pernamentek nebo nějakých 40 bylo normální. Dneska jich je třeba prodaných nějakých 15. Prostě ti lidi byli zvyklí na velké hráče, velké hvězdy a ti tam dneska v těch klubech nejsou a ti lidi prostě byli namlsaní, takže těžko dneska hledají tu cestu tam. Já si myslím, že to je tak trošku všechno dohromady, ta ekonomická stránka v tom určitě hraje roli, ale hlavně, jak říkal Marek, v těch stadionech si myslím, že je velký problém, protože musí se ta Itálie dostat na tu úroveň té Evropské unie, že prostě ty ostatní státy prostě ty stadiony mají a asi jsou vyprodaný. Když budu hovořit třeba pro Juventus, tak si myslím, že ten stadion máme a máme vyprodáno na celou sezonu, takže já si myslím, že v tom si myslím, že to tkví ten problém té Itálie. I když si myslím, samozřejmě dřív v té Itálii bylo daleko víc hvězd, který tam dneska jakoby nejsou, ale to tkví v té ekonomické síle a i v těch stadionech, protože já si myslím, že dneska ty přenosy z italské ligy nejsou tak atraktivní jako třeba Premier League nebo řekněme Bundesliga. Já si myslím, že ta konkurence je tam obrovská a Itálie trošku zaspala. Mimochodem důkazem bylo i dnešní utkání na Bayernu. Vám oběma se tam s vašimi celky poněkud dařilo, ale AS Řím dnes prakticky bez šance. Dařilo se vám tam, že jo? Říkali jste. Tak. No, Markovi se tam dařilo. My jsme tam prohráli 2-1 a on tam, Marek tam vyhrál. My jsme tam vlastně v tom roce, když jsme vyhráli Ligu mistrů, tak jsme doma hráli ve čtvrtfinále 2-2. Tam jsme vyhráli 2-0 a nakonec jsme to vyhráli, takže ty vzpomínky jsou příjemné. Počkej, to jste vyhráli ten rok, co my jsme to prohráli? Ne. Pánové, to si tady za chvíli můžete vyřídit. My se mezi tím můžeme podívat na to, jakým způsobem se dohrály dnešní zápasy ve skupinách. Událo se jedno obrovské překvapení. Tedy ne vítězství Bayernu s AS Řím 2-0, ale porážka Manchester City doma s CSKA Moskva. V dalším zápase Citizens musí honit postup přes vítězství doma s Bayernem Mnichov. Paris Saint-Germain a Apoel Nicosia 1-0, Ajax prohrál s Barcelonou 0-2. Lionel Messi dvěma góly dotáhl v historické tabulce střelců Ligy mistrů Raula s 1,70 zásahy. Sporting Lisabon Schalke 4-2, Maribor Chelsea 1-1, za Chelsea chytal Petr Čech a Eden Hazard nedal penaltu 5 minut před koncem. Šachtar Doněck bate Borisov 5-0 a přátelé, skore tohoto dvojzápasu je 12-0 pro Šachtar. Athletic Bilbao FC Porto 0-2. Dnešní studio Ligy mistrů na Prima Cool v tuhle chvíli končí. Moc děkuji Markovi Jankulovskému a také Pavlu Nedvědovi. Pavle, samozřejmě, když nebude hrát Juventus, je to pase. Teda, když bude hrát Juventus, je to pase, ale když nebude, je šance, že se tady ještě uvidíme. Jo, samozřejmě, já děkuji za pozvání a myslím, že jsme strávili příjemné chvíle. Samozřejmě o fotbale se vždycky rád bavím. Tady vidět, že to děláte dobře, takže rád přijdu. Pavle, děkujeme samozřejmě vám za pozornost. Užijte si krásný středeční večer a za 2 týdny u Ligy mistrů zase na viděnou.